já si myslím, že v kategorii mladší žáci ještě vedoucí a všichni okolo určitě prominou nějaké ty nedostatky závodníků, že se to musí naučit, aby potom v kategorii starší dokázali samostatně si připravit základnu a jít do toho, tak jak se říká, prostě na jistotu a dát krásný čas, který bude započítán do dnešní soutěže. V kategorii mladší máme pár úlev, jich jsme zmiňovali, no a vy se určitě všichni těšíte i na soutěže, které jsou ve vašich regionech, co se týče postupových kol, to znamená okrskové, okresní kola, krajská kola, no a závěr by měl být právě republikové kolo, no a o tom ještě řekneme během přenosu určitě pár slov, aby se byli informováni o tom, kdy právě kategorie mladší, starší žáci budou bojovat v dalších postupových kolech. Takže všechno je připraveno, no a my jdeme na start a je tady čas pro diváky a pro všechny soutěžící. Pojďte pozbudit tento sympatický tým. Takže 20:59 se zapisuje, prosím, na dole.